Ahoj, jsme na letišti v Roudnici nad Labem a plníme přání tady paní Evě, která si hrozně přála podívat se do oblak. Těšíte se? Strašně moc. Já už jsem tak nadržená na tohle letání, že si nedovedete ani představit. Už abych tam seděla, abychom letěli. Což plánové takovýhle, opravdu to stálo za to. Terezín jsme krásně tu pevnost celou jsme viděli, stálo to za to, hezký. Pilot nám to hezky komentoval ještě k tomu, takže člověk už by nic, kdyby prace mělo síla. I v 70 může být baba hvězda, tam jsem byla hvězda.